Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte, abychom teď uspořádali malou oslavu. Za malou chviličku přivítáme mezi námi 56. účinkujícího našeho pořadu Abeceda. A vy jste určitě zvědaví, kdo to vlastně bude. Ano, bude to národní umělec Ladislav Chudík ze Slovenského národního divadla v Bratislavě. Dobrý večer, mistře. Já vás vítám v divadle ABC. Děkujeme. No a jakou jste měl cestu z Bratislavy? Dobrou. Cesta byla dobrá, ale jsem byl překvapený, že do jaké ankety jsem se to dostal. A dokonce jako také čestné umístění. A přitom moje jméno nezačíná ani z D, ani z R. No tak na to máme totiž svůj vlastní klíč. Totiž naše abeceda má 27 písmen. No a když násobím první číslici tohoto dvojčíslí, od výsledku odečteme 7, což je druhé číslo původního dvojčíslí, a přičteme součet obou čísel, dostaneme se k výslednému číslu 56, a to je číslo našeho oslavence. No a... Ale teď už přicházejí gratulanti. Dostáváte krásné květiny. Obraz neznámého akademického malíře. No a něco sladkého. Stop. Co to je za zmatek tohle? Co to je za zmatek, prosím vás? Gratulanti, vemte si ty věci, odneste to zpátky. Pryč. To je chaos, to je zmatek. To jsem neviděl nikdy. Šup. Ještě jednou to pojedem. Ještě jednou. Jste byl perfektní, pane doktore, vy jste byl perfektní, ano. Dášenko, vy jste byla taky skvělá, že? Ale to nemůžeme takhle pojednat, takhle slavnostní okamžik, to nemůžeme takhle nechat spláchnout. No kolikrát se za život člověk ustane, aby byl 56. účinkujícím v abecedě? No, to je vyloučený, my nemůžeme přeci spolíhat jenom na to, že nás vidějí tady lidi v sále. Následuje celá divácká obec. No, televizní, že? Sedějí u obrazovek a dívají se. To nemůžeme takhle. Režíroval vůbec někdo tuhle scénku? Je. Nikdo to není. Já, jestli dovolíte, já to zrežíruju. Já jsem teda vás ještě, pane doktore, nikdy nerežíroval, že? Já to dám k dispozici. Jo, dobře, děkuju. No tak. Já věřím, že naše spolupráce bude perfektní, já nemám žádné velké nároky. Víte, já vycházím z jedné věci, že když režíruji, že to, co děláme, že musí být upřímný. Upřímný, žádný přestírání, žádná faleš, jako v životě. Že? Souhlasíte se mnou, doufám. Žádná faleš. Tak Dášenko... režisér, musím. Ano, tak to víte, je to takový prokletí. To by nám divák neodpustil. To by nám... Dášenko, prosím vás, vezmeme to ještě jednou. Ano. Od vás bych chtěl jednu věc. Kdyby se byla tak laskavá a celý ten úvod říkala na kameru číslo 1. A jedna? A která to je? To je ta za vámi, tadyhle. Tamhle, jednička, zamávejte, prosím vás, jo? Jo, to je jednička. Celý ten úvod, ovšem, tamto o tom, o těch číslech a ten klíč a tohle... To já řeknu nějak svými slovy. No, to řekněte, teď vy jste šikovná, vy už to zvládnete, Dášenko, hezky připravte se. Teď to pro mě. No, jen směle, teď já taky směle. Vás bych potřeboval, pane doktore, kdyby se byl tak laskav a došel mi na kameru číslo 2. Ano. To je tamhle. Jo, tamhle dvojka, prosím vás. Zamávejte dvojko. Jo, to je dvojčička. Ano, jo. Vidím. Jo, je to v pořádku úplně. Jenom, prosím vás, pozor na jednu věc. Budete přicházet přitom, když bude Dášenka hovořit, jo? Abyste se mi nedostal do záběru jedničky. Ano. Jo? No, tak to je maličkost pro vás, že? Zkusíte, no. No, tak perfektní člověk. Děkuji a gratulanti. Pojďte sem, kompars. Pojďte, kompars. No, parta, kdo to vybral zase tohle? Skutečně, já bych chtěl vidět toho, komu vy byste směli gratulovat teda. To je samý příbuzenstvo, kde asistentka režie, a to přetrhnu ty lidi. Takhle se nedá pracovat. Seřaďte se, prosím vás, trošičku takhle. No, takhle se nařaste. No, kytky budou první, pak jde obraz. No, obraz je velký. Vy jste velký, dlouhej, dolů, níž. Takhle, vyběte na kameru číslo 4. Je to jasný, jo? A dort vejš.
Ale ne, Dot, vy vejš, vy, no, no, no. Jen se nestýte, jen hezky na špičky, jen se zvednou. Jen se zvednou, jo? Podívejte se. Pro vás je šlágvort věta předejte dary oslavenci. Jak to uslyšíte v tu chviličku? Květiny na kameru. A o víc se nestarejte. Jo? Jenom po tom záběru se trošičku hejbejte, aby to byl rozpohybovaný ten obraz, jo? V tu chvilku já si střihnu dvojku, detail, velký detail pana doktora. V tom jde obraz, ten už neposlouchá samozřejmě. To jsem zvědavý, jak to... Pojďte sem, pojďte sem, pojďte si to vyzkoušet, človíčku. V obraz, na kameru. Tak, a teď můžete zmizet. A teď já si znova střihám detail. Teď už jde dort, vy už můžete, už běžte s tím dortem, prosím vám se. A já si znova střihám detail a je to hotový. No, teď je to maličko, stačí přemýšlet. Režírovat dneska může skoro každý. Od vás bych potřeboval, pane dirigente. Já vím, že vy byste to udělal. Že byste to udělal stejně sám. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Ne? No tak vám to musím říct. Od vás bych potřeboval fanfáru. Majestózní chcete? Co? Majestózní, slavnostní. Jo, no, v obojí udělej to takovou dohromady. Vy už si s tím poradíte, vy to... Monitor, monitor mi připravte. Udělejte monstrózní a bude to ono, no. Tak to má... A diváci, prosím vás, diváci, na vás taky dojde. Slavnostní, že? Úsměv, díváme se, sledujeme, panečku, až dám pokyn, potlesk. Je to jasný? Netřeba zkoušet. Jsme připravení? Dášenko, jedem. Dobrý večer, vážení diváci. Dovolte, abychom teď uspořádali malou slavnost. Chceme totiž přivítat mezi námi 56. účinkujícího našeho pořadu Abeceda. No a vy jste určitě zvědaví, kdo to bude. Ano, národní umělec Ladislav Chudý ze Slovenského národního divadla v Bratislavě. Dobrý večer, mistře. Vítám vás v divadle ABC. Jakou jste měl cestu? Děkujem, dobrou. Byla to cesta velmi zaujímavá, musím povedať, ale ještě zaujímavější je to, že jsem se stal jakýmsi vítězem ankety a napriek tomu, že já vůbec nemám v mene ani jméno, mi nezačíná na D a R, alebo R teda. Z toho si vůbec nic nedělejte. Na to my máme zvláštní klíč. Vidíš, naše abeceda má 27 písmen. No a ty mezi sebou znásobíme, sečteme, rozdělíme, no a potom dostaneme číslo 56, což je číslo našeho oslavence. A teď už přicházejí první gratulanti. Dostáváte krásnou kytici. Dostáváte krásnou kytici. No a... akademického malíře. A malou sladkost od našich nejlepších cukrářů. Vás poprosit, kdybyste ma troška odbremenili. Prosím. Potom v zákulisí si to rozdělíme, dobře? Bylo to perfektní. Děkuji pěkně. Perfektní, Dášenko, bylo to perfektní. Pane doktore, bylo to perfektní. Nemám slov, nemám. Můžu ruku? Jo. I po tom úspěchu ještě můžu podat ruku, jo.